Dneska je tady Grand Opening a tak já jsem ještě klánka. Tady strašně podobná, Tatianě kuchařovi. Ještě to ne. Zoberte si. To je on je novej tady, on furt tady dělá nějaký to akrade boty a fakt. My dneska máme soutěž o nejlepšího prodavače. A tak já možná tu něco vyknu. A kdybyste to hodila sem? Pomoc, poradit, světu, čistě a jen pro vás. Dámy a pánové, získali stejný počet bodů. Miro a Klára se zároveň stávají novými ambasadory.